Ahoj, dneska si ukážeme start při minus 15 stupňů. Na motoru 1.0 TSI, 85 kW. Dívejme se, jak to teď se všechno zlí. No, teda je, teda přimrzlý. Ty krás. Wow. Tak si to jdeme nastartovat. Tam má taky přimrzlá kapota. No, taky bylo skoro, myslím si, že minus 16. No, tak to jdeme zkusit nastartovat. Takže pokud, já vám ukážu teda takový fígl zajímavý, když přijdete teda do vozu, zapnete zapalování a to teda ukážu jináč, zamknu se, jakože zamknu, otevřu, přicházím teda do vozu jako, jo, jdu si sem sednout, tak sedím, tam zapalování, zapnu zapalování a teď mě budou tutat vodíky, že mám otevřený dveře. Aha, ono už to rozpoznalo. Je tak hrozně chytrý. Já si musím teda vysednout. Zavřít. Já vám ukážu takový fígl, aby to neřvalo na vás furt. Takže dá se to odkódovat, ale komu to hodně vadí při otevřených dveřích tento gong, tak jednoduchým takovým takovou fintou, jednoduchou fintou vám ukážu, jak se zbavíte na chvíli, no na chvíli, po tu dobu toho gongu. No, budeme tomu říkat spíš tutání, takže zapalování a teď mě to nepříjemně takhle tutá, zapalování zapnuté, otevřené dveře mám, minus 15 stupňů, to jsem vám chtěl ukázat. Jak se zbavíte z toho tutání? Jednoduše, buď zavřete dveře a ještě klíček, výborný. A nebo zapnete a vypnete znovu zapalování, teda vypnete a zapnete zapalování, jo? Takže dělám to ještě jednou, vypnu zapalování, zapnu zapalování a je to sticha. Takže ta finta je v tom, že zapnu zapalování, tutá mě to, tak já vypnu zapalování, ale klíček tam stále nechávám a znovu zapnu zapalování. Když to udělám teda takhle dvakrát, tak mě přestane hlásit tento otravný tón. Tak a teďkom přejdeme k tomu startování při minus 15 stupňů. Otevřel jsem kapotu, abyste slyšeli, jak startuje 1.0 TSI, tříválec, 85 kW, asi 115 koní.
Dynamika motoru byla měřena přes diagnostiku, samozřejmě není to přesný jako na stolici, ale naměřeno bylo 240 Nm. Tak, jdeme si to teda nastartovat. Minus 15 venku. Startuju. A startováno. Takže minus 15. Pojďme si to poslechnout. Tak takhle si přede příválec. Nastartoval úplně bez problému. Takže jsme viděli start tohoto motůrku při minus 15 stupní. Baterka je v pořádku. Tady je ještě varta, takže aspoň ta varta, sice to je dokonale zaplavený akumulátor, ale dokonalý, ale bohužel je teda dělaný na start-stop systém, to znamená ten startovací proud a vůbec technologie této baterky je lepší, ale hůře pohlcuje rekuperaci. A to si řekneme v dalším videu. Tak to bude všechno. Děkuji za shlédnutí. Budu rád za každý like. Odebírejte a zase se uvidíme a uslyšíme příště. Tak ahoj.